Děkuji, pane místopředsedo. Jsem rád, že to je jenom moje v této chvíli. Pane ministře, no, já teďka vystoupím v rámci druhého čtení, kdy tady máme představit naše pozměňovací návrhy, nějakým způsobem je obhájit a vysvětlit. Nicméně, že předtím, než se do toho poctivě pustím a dopředu říkám, že se to týká změn, které vláda chystala u produktu stavebního spoření, mám tam 5 pozměňovacích návrhů, tak bych se chtěl opravdu zeptat, případně požádat o pauzu do té doby, dokud tady nebude ministr financí. Protože mně tohleto přijde opravdu teda velmi zvláštní. Vy nám řeknete, ať všechny ty odborné věci probíráme na výborech. Na výborech to ale ovšem probírat nemůžeme, protože vy jste to kontaminovali tím komplexním pozměňovacím návrhem, které z těch původních pozměňovacích návrhů udělali trhací kalendář. Takže na některé výbory se poslal, na některé ne, tudíž se to opravdu reálně probírat na výborech nemohlo. Takže my to potom musíme probírat i třeba celkem do detailu tady na plénu, protože ty pozměňovací návrhy předěláváme, dáváme na poslední chvíli a jediná šance je se přihlásit tady. Tady férově, všichni, co byli přede mnou, budou po mně a já také se na to chystám, tak chceme obhájit ty pozměňovací návrhy, ale zase tady nejsou ministři. No a pak, když se k tomu vrátíme ve třetím čtení, tak vy nám řeknete, mohli jste to udělat na výborech nebo ve druhém čtení. Tak to je prostě kulatý čtverec. Já si neumím představit, že by za předchozí vlády v rámci druhého čtení u takhle robustní věci, která mění 63 zákonů, tady vystupovali poslanci opozice s pozměňovacími návrhy a byl tady jenom ministr zdravotnictví, který, kdybych se ho teďka zeptal, o čem mám ty pozměňovací návrhy, tak by mě teda zajímalo, jestli to tu debatu vnímá, nebo tady je vlastně jenom z povinnosti a řeší nedostatek léků v lékárnách, což je v pořádku. Takže já bych se chtěl jenom zeptat pana předsedajícího, protože zpravodaj tady poctivě sedí, někdo z ekonomických ministrů bych řekl, ani ministr financí, ani ministr průmyslu tady není, jakým způsobem budeme v té debatě pokračovat. Protože to má být i trochu nějaký dialog, který bychom mohli vést v rámci těch výborů, ale k tomu prostě, jak jsem tady vysvětlil, logicky vinou té procedury nedošlo. Takže já bych se chtěl zeptat, jestli teda můžeme přerušit to jednání do přítomnosti ministra financí, aby on tady slyšel ty pozměňovací návrhy, protože jinak je to tak, že my tady říkáme do mikrofonu a je to takový monolog. A to mě teda nepřijde jako skutečně jako dvakrát fér. Pane poslanče, já jsem poprosil pana ministra během vaší řeči, aby do sálu dorazil. Já jsem ho tady v průběhu té doby, co řídím, viděl většinu času, tak nevím, jestli si odběhl, nebo neumím teď jakoby říct přesný důvod jeho neúčasti, ale napsal jsem mu, aby do sálu dorazil. Tak jestli to stačí takto a dorazí v průběhu vaší řeči, tak můžete pokračovat. Tak uvidíme, já vám děkuju za vstřícnost. Večer tady nebyl, protože byl v Událostech komentářích, které pravděpodobně asi byly do 11:30. Teďka nevím, jestli to nějaký mediální výstup, já jsem ho také viděl na chodbě. Já jenom potom, až v tom třetím čtení, to budeme nějakým způsobem shrnovat, tak aby jsme pak se nám nedivte, aby jsme pak zase ty argumenty neopakovali. Protože když to nemá posluchače, no tak pak samozřejmě to je naše jediná šance. Já tady teďka v této chvíli nebudu hovořit obecně o tom balíčku, o té logice, o tom, proč jsou v DPH věci v té základní sazbě, ty, které tam jsou, proč najednou tím pozměňovacím návrhem jste něco přesunuli, třeba jako noviny, zpátky do té nižší, proč některé položky nelogicky, třeba kojenecká voda je zase v té základní, to asi nechám na to třetí čtení jako nějaký politický statement. Teď bych se skutečně věnoval stavebnímu spoření. Vláda jako součást toho balíčku právě předkládá zásadní změny, které podle mého názoru ten produkt úplně umrtví. Pod nějakou vidinou, že jako ušetří peníze ve státním rozpočtu. No tak já vám říkám, že neušetří. Prostě vy tady rušíte 30 let běžící produkt, notabene ještě s principem retroaktivity,
i k tomu směřuje jeden můj pozměňovací návrh, to znamená, že to bude týkat i běžících smluv v rámci vázací šestileté doby a máte pocit, že ušetříte ty 4 celé něco miliardy. Tak první, co vám říkám, neušetříte, protože jednoznačně z pohledu rozpočtu stavební spoření je, řekněme, něco jako druh státní investice. Je to příjmová složka. Jedna koruna ze strany státu se vrátí 4x v podobě zaplacených daní, zejména tedy DPH. Takže jako nerozumím moc té logice, že nebudu něco podporovat, abych ušetřil, ale jak vám tady za chvilku vysvětlím, tak ten princip stavebního spoření jako uzavřený systém, to je uzavřený systém, to není jako v bankách, kde banky dají hypotéky na základě úvěru z hypotečních zástavních listů. Tady vám může stavební spořitelna poskytnout jenom tolik úvěru, kolik má na vkladech prostředků. Takhle to funguje. Jakmile vy způsobíte, že lidé nebudou mít důvod si ukládat na stavební spoření, no tak se taky nebude mít z čeho půjčovat. To je úplně jednoznačné. Když se nebude mít z čeho půjčovat, tak ty peníze se zase zpátky nevrátí do toho systému, protože ty úvěry jsou čistě vázané na věci na bydlení. Takže to je potřeba tady na začátku říct, že to je uzavřený systém. Je to uzavřený systém. Když se podíváte, vlastně díky tomu, že je uzavřený, tak je i proticyklický, jsem si napsal takovou poznámku, proticyklický produkt, protože vy tam totiž tu úrokovou sazbu, za kterou si potom později půjčujete, víte už na začátku. Takže ona se nehýbe s tím, jak se hýbe úroková sazba třeba u hypoték. Takže teď je možné, že máte úrokovou sazbu třeba u stavebních spořitelen u těch úvěrů standardních 3, 6, 4. Ale u hypoték to máte kolem 6%. To znamená, že tady vidíte, že ten produkt je úplně jiný než hypotéky. Jinými slovy, když je proticyklický, tak je i protiinflační v tomhle tom případě. Když se podíváte na čísla, jenom aby jsme věděli ten rozměr, tak objem poskytnutých úvěrů v jednom kalendářním roce, já bych to úplně nenatahoval zbytečně, tak budu dávat porovnání 2015, 2021, ale věřte mi, já mám jinak tady tabulku po každém roce, jo? Tak to bych tady, jsme tady mohli být do večera. V roce 2015 45,8 miliardy, v roce 2021 109 miliard poskytnutých úvěrů. A z těch poskytnutých úvěrů to používají ti lidé na rekonstrukce a z toho pak samozřejmě platí daně. Kolik je smluv? Tam to jde trochu dolů, právě protože už to ztratilo ten sex appeal, ten produkt postupně. Ono se to snižovalo. Jenom připomenu, že tam ten státní příspěvek byl 4,5 tisíce, 3 tisíce, 2 tisíce a vy to teďka chcete snížit na 1000. Jo? Já neříkám, že ten produkt teďka odpovídá požadavkům současné doby, jo? Aby mi tady bylo jako rozuměno. Jo? To já tady nehájem. Ale pojďme ho zmodernizovat, pojďme ho upravit. K tomu částečně směřují moje pozměňovací návrhy, jakkoliv já si nedělám ambici tady nahrazovat legislativní odbor ministerstva financí. Ale to jsem právě čekal, že třeba u toho stavebního spoření, který tady trvá 30 let, že dojde k nějaké elementární dohodě mezi koalicí a opozicí a panu ministrovi financí, který tady není stále, i přes tu výzvu pana místopředsedy, asi mu ta SMSka ještě jako nedoběhla, tak já jsem mu několikrát nabízel, aby jsme se na to potkali. Protože vy tady vlastně likvidujete produkt, který tady má nějaký doběh, nějakou setrvačnost, nějaká očekávání. To prostě není možné. Já tady na mikrofon říkám, že v momentě, kdyby jsme se vrátili do vlády, tak ten produkt, pokud vy to tady převálcujete, tak ten produkt zase obnovíme. To tady jako říkám dopředu. A to nevím, jestli tohleto je zpráva pro spotřebitele, jestli to je jako v pořádku, jestli to má takhle fungovat. Takže těch smluv bylo 3,5 milionu přibližně v roce 2015, teď jich je 3 miliony 265 tisíc. Jenom abychom si věděli ten rozměr. 3 miliony 265 tisíc smluv. My do toho šaháme. Vy do toho šaháte. Tím pozměňovacím návrhem. Počet poskytnutých úvěrů. V roce 2015 75 tisíc. Pak to kleslo kvůli covidu 2019, 2020 54, 55 tisíc. 2021 60
8 tisíc. Počet nově uzavřených smluv, tam to trošičku jde nahoru, v roce 2015 458 tisíc, 2021 520 tisíc. Tak, a teďka pozor, jo, vklady klientů ve stavebním spoření 366 miliard. 366 miliard. To je to, co můžete půjčit. Ani o korunu navíc. Takže já jsem se podíval, jak se vyvíjí ten podíl poskytnutých úvěrech na přijatých vkladech, protože jsem říkal, že to je uzavřený systém. A tam to probíhá tak, že to opravdu ten, že to fakt jako funguje, že ti lidé to čerpají. V roce 2015 takhle byl ten podíl 63%, v roce 2021 už 87%. Má to, co tam ti lidé nastřádají, tak se někomu jinému půjčí. Pokud vím, tak v roce 2022 už jsme se dostali přes 90%. Takže to je tolik, jako že tam funguje ta položka spořící, ta část spořící a ta část úvěrová. Když se podíváte na ten samotný produkt, který vy takovým tím neurvalým způsobem likvidujete, tak je možné na rozdíl od hypotéky půjčovat i bez zajištění zástavním právem, například. Nebo, že máte snadnější úvěru u družstevního bydlení. Nebo, jak jsem řekl, ty úrokové sazby máte jasné už na počátku. A pozor, připomenu, že tam je jasné pravidlo, že rozdíl mezi spořící a úvěrovou sazbou nesmí ze zákona o stavebním spoření přesáhnout 3 procentní body. Takže to je prostě věc, kterou vy si můžete plánovat i mimo to, jak se vyvíjí inflace nebo úroková sazba vyhlášena ze strany České národní banky. Tak, ta podpora jinak je teďka v roce 2021 ze strany státu 4,24 miliardy, takže se tady bavíme o těchto úsporách. Když to dáváte z 2 na 1000, tak ušetříte, řekněme, 2 miliardy. Otázka je, jak říkám, jak, protože si myslím, že spousta klientů, a já o tom uvažuji taky, že v případě, že to skutečně uděláte tím retroaktivním způsobem, tak to napadnu u ústavního soudu, protože si myslím, že tohleto udělat není možné. A znovu opakuji, něco jiného je, že máte smlouvu ve vztahu k cílové částce a to stavební spoření může trvat 10-15 let. Ale pak máte tu vázací dobu, po kterou vy nemůžete odejít, aniž byste nepřišli o ten státní příspěvek. Není možné prostě měnit pravidla pro to období těch 6 let té vázací doby. To si myslím, že je zcela jednoznačné. A teďka tedy, k čemu směřují logicky, po té, co jsem vysvětlil ten produkt, i to, že samozřejmě ta situace dneska je úplně jiná, než byla v momentě, kdy on tady vlastně vznikl před 30 lety. A vemte si, že i v tehdejších cenách, jestli ten příspěvek byl 4500, a dneska je 2000, tak kdybych započítal inflaci, tak by dneska by to mělo, aby se to dalo porovnat, tak by se dneska muselo být někde přes 10 tisíc, aby to mělo stejné parametry jako tehdy. Takže to vidíte, jak ten produkt vlastně postupně, bohužel, jakoby odumírá, což mě přijde škoda. Ono to má totiž ještě jeden rozměr, který vy si neuvědomujete. Že u těchto těch dlouhodobých produktů, a my zároveň budeme ještě tady v poslanecké sněmovně jednat o těch penzijních produktech dlouhodobých, to je ten tisk 474, tak jde o důvěru lidí, střadatelů. V momentě, kdy poslanecká sněmovna a vláda bude takhle za chodu měnit parametry těchto finančních produktů, tak se pak nedivte, že když pak budete lákat ty lidi, aby si spořili na penzi, tak budou k tomu přistupovat chladně, protože se budou bát, jestli zase třeba za rok nepřijdete s nějakou retroaktivní nebo nepřímo retroaktivní změnou. Takže vy musíte ještě mít tenhle ten úhel pohledu. Nejenom ty jakože 2 miliardy, které, jak jsem vám tady vysvětlil, 2 miliardy nejsou. Není to úspora. Tady stavební spoření v tomhle tom případě není úspora. Izolovaně vyplatíte o 2 miliardy méně, ale také se bude tudíž méně spořit, tudíž se bude méně z tohohle stavebního spoření úvěrovat,
a tudíž se bude méně vybírat do státního rozpočtu. To je úplně jednoduché. Já mám tady 5 pozměňovacích návrhů, které jdou za sebou v nějaké elementární logice, aby to pochopil úplně každý, takže se navzájem doplňují. Ten první, pak se v podrobné rozpravě k tomu přihlásím pod těmi čísly. Ten první vypouští to snížení podpory z těch 2 na 1 000 korun a zanechává ten současný stav. To je to vysvětlení, které já se vám tady sdělil. Je to jednoduchý pozměňovací návrh. Ten druhý, který na to navazuje, zvyšuje ten státní příspěvek pro mladé lidi do 35 let na 4 000, to znamená 2x tolik, a na případné dotazy, které tady ale nepadnou, protože tady pan ministr financí stále není, tak to není od 0 do 35 let, ale od 18 do 35 let, aby jsme tím omezili a skutečně to nasměrovali na ty lidi, kteří si chtějí odkládat právě na věci týkající se bydlení, nikoliv, aby to byly ty smlouvy, které zakládají rodiče svým dětem, a pak je otázka, jestli ty vybrané peníze na to použijí. Takže v tom rozmezí 18 až 35 let by to bylo místo 2 000, 4 000, aby to bylo zaměřené na ty mladé. My furt tady říkáme, že ti mladí se nedostanou k tomu bydlení, že nemají na tu akontaci vzhledem k vysokým cenám nemovitostí, vzhledem vysokým úrokovým sazbám. Mimochodem je tohle vaše cílová skupina. Jo, jak tady furt poslouchám, jak tady se mluví o seniorech a podobně, a že my si tím hřejeme svoji polívčičku. Tohle je vaše cílová skupina. Tak tomu směřuje druhý pozměňovací návrh. Třetí zkracuje tu vázací dobu z 6 na 5 let, to znamená, vracíme se tam, kde jsme začali v těch 90. letech. Je to trochu odpověď právě na tyhle ty změny. Protože když už to takhle tímhle způsobem měníme, tak nechtě to 5 let, nechce to zkrátí, nechtě tam nějaké, řekněme, prospotřebitelské opatření. Čtvrtá změna u toho stavebního spoření je, že se rozšiřují ty možnosti toho úvěru i na věci, které se týkají úhrady školného nebo ubytování při studiu na vysoké škole, aby tam ta účelovost se rozšířila, aby se to trošičku přizpůsobilo současné době a současným potřebám zase opět v tomto případě mladých lidí. No, takže to je vaše cílová voličská skupina. To jsou 4 podle mě logické změny, to znamená ještě jednou u všech těch smluv to ponechat současné výši do 35 let, od 18 to zvýšit na 2x, zkrátit tu vázací dobu z 6 na 5 let a rozšířit tu účelovost na školné a ubytování pro studenty. Mně přijde, že má svoji logiku. Na druhou stranu samozřejmě je to udělané v rychlosti. Já jsem rád, že tady pan ministr konečně dorazil. Já jsem nabízel panu ministrovi, to nemůže popřít, aby jsme se o tom produktu pobavili. On to odmítl nakonec, vlastně dali jste do toho konsolidačního balíčku to, jak jste to dali. Za mě to znamená potom, že ten produkt už fungovat nebude. Poslední, 5. pozměňovací návrh, kdyby ani jeden z těch 4 s tím vaším válcem neprošel, tak je aspoň to, že se tam ruší ta retroaktivita. To znamená, že ty změny, to snížení z 2 na 1 000 by se týkalo až těch smluv, kterým skončí ta vázací doba. Že to mně přijde úplně zásadní. Jo? Říkám znovu, vázací doba, ne naplnění té smlouvy vzhledem k cílové částce. To je poslední pozměňovací návrh, který jsem tam vložil z toho důvodu, aby aspoň, když už se parametricky nepřihlásíte k tomu, jakým způsobem ten produkt vylepšit, zmodernizovat. Samozřejmě ideální by bylo, kdyby k tomu pan ministr udělal nějaký odborný kulatý stůl, jako jsme to udělali třeba u exekucí, a jako to dělám u exekucí, u milostivého léta, u milostivého podzimu a podobně. A pak z toho vznikne materiál, který podporuje koalice i opozice. Tak to by byl samozřejmě ideální stav a určitě by se přišlo na další možnosti, jak ten produkt vylepšit. Ale
to, jak to navrhujete vy, za mě je zabití toho produktu ještě navíc s tou retroaktivní, ještě navíc s tou retroaktivní možností. Takže tolik 5 pozměňovacích návrhů, tolik představení věci kolem stavebního spoření. Na posledních pár minut jsem přišel pan ministr financí, já potom ve třetím čtení budu hovořit o obecně o tom pohledu na balíček, tady jsem se striktně držel toho, že jsme ve druhém čtení, máme tady načítat pozměňovací návrhy, máme je vysvětlit, myslím si, že jsem to vysvětlil dostatečně podrobně, bohužel se obávám, že to je jako volání na poušti. Těm, co tady byli, tak děkuji za udržení pozornosti. Děkuji.